Bože! Co je? Joey, co tady dělá tahle ta věc? Dostal jsem ji od Moniky. Nechala mi ji za velice rozumnou cenu. Joey, tohle si nenechám. Je to originál od Phoebe. Tak jo, dobře. Nech si to. Pokud ti nevadí, že straší. Cože? Co? Počkej, co? V pověsti se říká, Joey, že obživne, když spíš. Potom vyleze z rámu a vláčí svou půlku těla po podlaze a hledá, kde ukrást nohy. A pak tu zdravou ruku pomalinku sune nahoru a otočí knoflíkem u dveře. Ať tu ta beznoha potvora nezaclání!